Mým dnešním a vzácným hostem ve studiu Ponte Reports je cukrářka a úžasná dáma paní Mirka Fanchils Slavíková. Dobrý den. Dobrý den, Marketko. Fanchils, píděla jste se někdy v Holandsku, co to vlastně znamená? To no, tohle? samozřejmě. Co to Já znamená? vím, co to znamená. Tohle je z dob Napoleona, kdy při těch svých válečných tažení vtahnul do Holandska a v Holandsku nebyla příjmení. No a aby teda uměl rozlišovat, odkud ten člověk daný je, tak se vlastně dávalo to příjmení podle toho místa. Fan znamená z nebo od. A v mém případě hills znamená kopec nebo vrch. Takže já jsem děvče z hor. Jak dlouho žijete v Holandsku? V Holandsku už žije víc jak 10 let, asi 13-14 let. A dá se říct, že mají češi a holandjáne něco společného? Víc než byste si vůbec uměla představit. Já jsem byla velmi překvapená, my jsme třeba historicky ve středověku byli permanentně nějakým způsobem propojení už jenom z, z toho obchodního úhlu, protože mezi Prahou a Holandskem je ta Karolina, slavná, to je, to je cesta, která vlastně propojovala obchodně od střední Evropy až po to pobřeží, až k Amsterdamu, kde, kde vlastně máte jeden z v té době velmi významných přístavů. A když to vezmeme lidsky, máme tam nějaké stejné rysy, co se týče těch povah a podobně? Tak tam. Ta nátura. Tam bych, řekla, tam bych řekla, že už je to trošku horší. Ale možná, že bychom řekli, že nalezneme takovou, takovou tu lidovost trošku bychom našli společnou. Určitě určitě holandění jsou daleko. Jsou o něco uzavřenější, ale na druhou stranu jsou vstříci, vstřícnější. A jsou takový laskavější vůči sobě. Trošku někdo by řekl, že to je možná kliče, ale. Ale jsou k sobě milejší v některých fázích, což někdy tady velmi postrádám, protože a když zrovna nesedím prodaveč, prodavači nebo prodavačce v obchodě, tak je to dost protožený obličej. Že jo? A s tím se tam setkávám daleko méně. Čím si to vysvětlujete? Protože my no, jsme vždycky byli takový veselý národ. Já nevím. Já nevím, my jsme, my jsme trošku, trošku, méně usmívaví, trošku protivní, trošku závistiví. Je to, nevím, jestli to je díky, díky naší minulosti komunistický, kdy vlastně v podstatě nebylo dobré, aby někdo viděl, jestli mám víc nebo nemám víc, že jo. Nevím, jestli je to zrovna v tomhle, že nám chyběla ta volnost, to roz, rozepnutí, ale dost možná, že to takhle nějak asi asi funguje, že to tak asi nějak bude. Kam jezdíte domů? Jezdíte domů do Holandska, anebo když jdete z Holandska do Čech? Kde, kde jste víc doma? Všude. <laughs> já to nemám jenom o Holandsku a o Čechách, protože já říkám, že jsem občan světa. Ale samozřejmě, když bych to měla úplně přesně vypíchnout, kde jsem doma, tak já jsem doma vždycky tam, kde mám děti. Já jsem vás uvedla jako cukrářku, všichni vás znají především jako cukrářku, ale vždycky se říkalo společně cukra, cukrář pekař. Kde je nějaká hranice mezi cukrářem a pekařem? Kdy cukrařím a kdy pekařím? Já bych řekl, že tam ta hranice je poměrně docela výrazná, protože samozřejmě všechno slané, ať už máte chléb, rohlíky, pečivo, že tam ta pekařina je jasně daná a objemově je to o daleko větším procentu než u toho sladkého. Pak máte tu sladkou pekařinu, že jo? ale ta se prolíná už lehce do cukrařiny, protože my máme cukrářské loupáky, máme pekařské loupáky, že jo. Čili tam už se, ty, tam už se to trošičku prolíná, prolíná, víc, ale rozhodně bych řekla, že tam je docela velká mezera. Já jsem vás uvedla jako cukrářku, vy máte spoustu knih právě o cukrařině, ale vy jste na pulty knih uvedla, knihkupectví uvedla i knihu o chlebu, 50 druhů chleba, takže i, i pekařka jste. No, mě to asi baví úplně všechno, protože všechno. A já miluju kinutá těsta, já miluju všechno, co musí kinout. Konec konců možná, protože vím, jak to funguje. A, a takže vlastně. A k chlebu mě přivedlo moje cestování, protože mě vždycky uchvátí v začátku, když jsem mě, v nějaké nové zemi, tak mě uchvátí samozřejmě pečivo té země. Jenže to se brzy zají, protože. Já potřebuju žito, potřebuju křupavý bochník chleba a potřebuju houstičky křupavé. A to se kde naráží, že to není. Takže jsem se musela naučit, nebo nemusela, ale chtěla naučit péct si ten kmínový žitný chlebík. No a to už byl skok k tomu se tomu věnovat v hlouběji. Dnešní doba je velmi úspěchná, snažíme se všechno zkrátit a všechno vtěsnat do to nejkratší doby. A zrovna to kinutí tu dlouhou dobu potřebuje. Dá, dá se i to kynutí nějak uspíšit a pokud ano, doporučujete to. Tak začneme od konce. Ano, uspíšit se rozhodně dá, protože už dneska máme plno produktů, které nám podpoří to kynutí a urychlí. Ale nejsem si úplně jistá, jestli je to tak zdravé. A hlavně já prostě miluju dělat všechno postaru. A vůbec to není o tom, že, by, že bych nějakým způsobem si myslela, že je něco moderního špatně. Ale když nechám pěkně všechno prokinout, a ještě tedy já dokonce. Když peču tak kinutá těsta, tak já jim dávám takzvané studené kinutí, to znamená, že je zadělám večer, den dopředu a nechám je pozvolně kinout, tak ty těsta jsou úplně jiný. Jsou Udržují se daleko delší dobu vláčné, to pečivost takového těsta je daleko chutnější, necítíte nikde droždí, na to bohužel já mám trošku takové přísné oko. Jakmile cítím droždí, tak to není úplně to, co mě chutná. A e, hlavně, jako vždycky dodávám, pokud to samozřejmě nesníte, tak e, vám takový chléb nebo takové pečivo vám vydrží daleko další dobu měkké. A co takové kynuté buchty tedy? No, já, já dělám kynuté buchty úplně stejným způsobem že si zadělávám velmi, velmi brzy, tak třeba 10. večer. Vlastně první srážení je kolem té 6. hodiny ráno, pak se sráží ještě minimálně jednou, dvakrát a k pečení vlastních buchet se dostávám popolední. A ty buchty jsou prostě fenomenální. O tom nepochybuji. Já myslím, že v roce 84 vy jste měla vy jste začala pracovat jako cukrářka oficiálně, mm -hmm. takže už je to pár let. Přeci jenom, co, co jsme pochopili, tak vy se ráda držíte takových těch tradic, ale ten 84. rok, kdy jste tedy oficiálně začínala, už je přeci jenom dost daleko. Propadla jste tedy nějakému tomu modernímu trendu v něčem, co se týče toho té cukrařiny a toho pečení postupně během těch let? Já bych řekla, že celou... Valnou většinu svého života jsem byla v těch trendech. Vlastně já ty trendy znám i dnešní, co se teď jeví jako to poslední a módní. Ale čím víc to dělám, čím další dobu to dělám, tím nevím, proč mám prostě ten reverzní krok. Já konec konců o sobě říkám, že celý život kráčím proti proudu, takže i v tomto. Já uznávám s tím si, řemeslné práce, to znamená, pro mě je to ruční práce. A když vlastně jdu pospátku, tak ty dezerty, zákusky jsou o chlup pracnější než ty dnešní, jenže nedá se srovnat chuť a ani dekorativnost, protože Víte, my máme v těch cukrárnách les, kde už objevíme krásné dezerty, krásné kousky, ale protože vím, jak se to dělá, tak oni jsou velmi jednoduchý. Velmi jednoduchý vlastně v podstatě všechny ozdoby, všechno se dá nějakým způsobem připravit dopředu ve formách a tak dál. Takže už, ne, už ta, ta klasická řemeslná práce prostě mi tam chybí a Nebudem si povídat a to i o cukrářích, kteří jsou renomovaní. Když drží sáček a zdobí, tak mé srdce pláče. Jak to myslíte? Neumí zdobit sáčkem? Tohle je něco, co prostě nevím proč, ale vymizelo. A použít cukrářský sáček a nazdobit celý dort tím cukrářským sáčkem, řekla bych, že takových cukrářů mezi těma mladýma je málo. to takový majstrštyk. A teď se možná ze tam úplně ošklivě. Především to děláte i kvůli sobě, takovou tu poctivou cukrařinu. Umí to vůbec ale dneska ještě někdo ocenit? Ta doba je taková, jaká je a spousta lidí jí kolikrát něco, ani pořádně neví, co jí, nezajímá je pořád něco v tom je. Umí to teď ti lidé dnes ocenit? Tak vy jste dobře začala, protože my jsme vlastně taková silně konzumní společnost. A bohužel kolikrát si neuvědomujeme, co máme na talíři. A tohle se snažím vnášet do mladých cukrářů, mladých kuchařů, kdekoliv prostě můžu rozptilovat, že za každou surovinu je potřeba vidět člověka. To znamená, že to není anonymní mouka, anonymní máslo, ale je zatím někdo nebo něco. A, a máte v tomhle naprostou pravdu, že my prostě jdeme po, pomalu poslepu si něco vytáhneme z regálu, že jo, nebo vybereme. Protože máme pocit, že, že tohle teď potřebuju, ale co potřebuju? Potřebuju ten cukr nebo ten zákusek. Zvalné většiny je to o tom cukru. A, a myslím si, že prostě to je taková. Je mi to vlastně líto, protože. A, my kolikrát do sebe kvůli cukru nasoukáme i něco, co skutečně ani moc dobré není. A proto, když něco vyrábím, tak není mi to líto, protože já vám něco řeknu. Já vlastně, a mě to velmi těší a velmi si toho vážím, že veškeré receptury, které vytvářím, jsou docela striktně kontrolovaný, zkoušený, než vyjdou na do světa. A když se vám potom dostane zpětné vazby, že no jo, to je recept od Mirky, to funguje, a nebo když něco někde ochutnávají lidé, tak říkají, to je tak neskutečně dobrý. No protože pro mě je ta chuť na prvním místě a já si myslím, že to je něco, co je Trochu opomíjený, a takže když jdu s těma receptům, receptama pospátku a dělám věci, které nebo výrobky, které se vznikly třeba před stolety, tak já tím oblažím daleko víc než nějakým supermoderním zákuskem dnešní doby. Řekněte mi, v čem to je, že třeba za té první republiky se peklo poctivěji, než třeba v těch 60-70. letech. Já si nemyslím, že to, že to bylo. Že bychom to mohli nazvat poctivěji. Já si myslím, že prostě každá doba nese něco nového. Je vývoj ve stravovacích návicích a našich chutích. My se. My se Prostě měníme. Takže říct, co je poctivějšího, to asi je dost složité. Ale pravdou je, že my jsme v tom minulém století postupně od těch pracnějších výrobků, od těch manuálně vyžadujících víc zručnosti, uh, jsme se propracovávali k takovým, jak si to ulehčit že jo, a jak to zjednodušit, až jsme se propracovali k silikonovým formám a mnoho, mnoho lidi, lidiček z mého okolí ví, že já úplně nejsem milovník silikonových forem, protože já tomu říkám pomoc kalíného cukráře. v čem? No, Proč? No, protože když uděláte mus neboli pěnu, jakoukoliv, citronovou, čokoládovou, jahodovou, takovou, makovou, dáte vymrazit, položíte na plátek piškotu, polejete Polevou nebo přestříkáte nějakou glazurou a máte hotový výrobek. No, to není majstershtik. A ještě ke všemu, když přidám, že bohužel někdy hodně kulhá chuťově, tak si myslím, že to není majstershtik. Ale když vám udělám plzeňské řezy od pana Hlavsy, které vznikly kolem roku 1900, tak vy máte celý splendid chutí v ústech a to je prostě, to je to, vy už zase polikáte. Já, já, já. <laughs> A to je přesně to, co, co mě prostě blaží vidět přesně vás. A to jsem to ještě neochutnala. A to se to ještě neochutnala, mm. ale prostě tam se vám to prolíná. Že my zapomínáme, že existují citronové uh, kůry, pomerančové mm. kůry, uh, vanilka že se musí řádně dosolit, že to všechno musí být vyvážený, že máme různé koření. Prostě my na tohle to všechno zapomínáme a to všechno jsou takové drobné krůčky, které nám jaksi nakopávají ten výrobek do výšin. Dá se tedy říct, protože já třeba fakt jsem ten zářný příklad. Já mám doma po se ještě starou keramickou formu na bábovku. Ale ono to v ní trvá poměrně jako dlouho, nebo díl. Já jsem zkusila tu keramickou, tu silikonovou. A ono je jako poměrně rychle je tam upečeno, ale mám pořád z toho pocit, že z té keramické je ta bábovka jiná. Zdá se mi to. Nebo? Ne, ne zá, Protože je to jenom v uvozovkách bábovka. No, nezdá, protože ten přenos tepla je v té keramice úplně jiný než v tom silikonu a, a silikonové bábovky. No, já to, nema, já to nemám skutečně ráda, protože jednak mě to nezabarvuje dobře. Ta keramika zabarví daleko líp, ona se pomalu rozpaluje, takže vám pomalu nabíhá ta bábovka do té výšky. A pak, jak je rozpálena, tak vám to krásně hmm. zabarví. No, tak teď vy víte. Jo, jo, jo. Tak no, já, jsem, já se přiznám, já jsem ji odložila, tu silikonovou. Mm. Jo, ale chtěla jsem to jako zkusit. Říkám, tak je to moderní právě. No a když jsme u toho moderního, vy už jste to zmiňovala. Co je tedy právě teď moderní? O vás je známo, že vy jste velká příznivkyně barev. Což je úžasný, vás to vždycky tak rozsvítí. Jste příznivcem barev i právě v cukrařině, protože já mám pocit, že teď právě frčí ty obrovské, nádherné, barevné, obrovské dorty a dezerty. Víte, já se vás na něco zeptám, když před váma bude zákusek, který bude tyrkysový. Máte na něj chuť? Já možná budu zvědavá se přiznám, ale uh, jestli na něj budu mít chuť, asi, nevím, to to bych asi úplně lhala, ale určitě budu zvědavá, že ho budu chtít ochutnat, protože budu chtít vědět, jak chutná. No, uh, v tomhletom zřejmě se projevuje trošku uh, moje školní období, když jsem se kdysi dávno učila, že my jsme byli docela docela striktně vedený k tomu, aby jsme, že cukračna je pastelová, že tam žádné ty, já tomu říkám, brčálové odstíny nepatří. A vlastně přede mě, když postavíte duhový dort, tak na mě působí jedovatě. Já prostě ho ani neochutnám. To nemůžu. Takže já, já si myslím, že ano, miluju barvy, a v cukrařině miluju pastelové barvy. Samozřejmě, že když se dělá dort na rozeninám, tak tam občas to barva mahýří, ale i tak můžou být pastelový, nemusí být prostě v těch, v těch brutálních tónech. nehledě na to, že ne všichni používají přírodní barviva, čili je potřeba taky přemýšlet na zdravím trošku. No, takže to si myslím, že jako barevnost ano, ale musí být nějakým způsobem umírněná. A hlavně hlídat původ těch barev, nebo z, z čeho jsou ty barvy. Podlehá právě tady ta cukrařina taky těm módním trendům, třeba stejně jako móda, oblečení, tak i ta cukrařina jde tímto směrem. Cukrařina, všechny řemesla mají, mají každoročně nějaké nové trendy. Letos je to třeba propojení Asie s, s, s naší evropskou evropským stylem, takže jsou tam, já vám třeba řeknu, že miluju chuť pandanu. Ne, nevím, neznám. Já vám hned po, povím, co to je. Pandan je plevel, který roste v rýži a možná jste někdy slyšela, že existuje pandanová rýže, kterou tedy také miluju, že tu vařím doma nejvíc. A je to takové zvláštní aroma. Je to, je to, ne, nemůžu ho k něčemu přirovnat. Tak to teďka no, u mě frčí docela. Přeci jenom ještě jednou pojďme k těm barvám. Vy tedy milujete ty barvy, vy se oblíkáte do barev a někde ventilujete ty barvy ještě někde jinde, když tedy je neventilujete do té cukrařiny, do těch dortů. Tak ventilujete to někde? Tož tedy, pojďte se s tou záludnou otázkou. Ano, ano, ventiluju, protože maluju a samozřejmě Ono se to odráží i v tom řemesle, protože já miluju velkoplošné obrazy, malované olejovýma barvama, protože do nich potřebuji neustále zpětně vkračovat, takže, takže potřebuju k tomu ty olejové pomalu schnoucí barvy. A vlastně já, ty, já mám ty obrazy barevné, no, protože já si myslím, že nás to obveseluje, že nás to dělá šťastnějšíma, že nám to prozáří den. Um, myslím, že barvičky by měly fungovat. Já bych zakázala černou. Já jsem pořád <laughs> taková. Ne, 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 dneska je, to, tmali... dneska je to už skoro vánoční zelená. Dneska <laughs> už je to skoro vánoční zelená. Máte ateliér v Holandsku tedy svůj, malířský? Ne, jako přímo, abych měla speciálně samotný ateliér, to nemám. Ale určitě tam máte nějakou svůj místnost, já mám, kde je vaše já jsem dokonce, království. Hmm, já jsem dokonce k 60 nám dostala od kluků speciální stojan, který má skřínku na barvičky, abych to měla všechno v jednom, takže já mám takový pojízdný ateliér. A jste stejně poctivá při malování jako u cukrařiny? Dáte tomu taky ten správný čas? a Nebo to chcete mít rychle nějak namalované? Ne, určitě tomu dávám úplně stejný, stejný čas, jako když cokoliv pečou, protože já jsem trošku takový, asi zřejmě příliš velký perfekcionista, takže, takže se to prolíná, se mi to všude, ale pro mě je malování důležité v tom, že to je můj únik, je to můj relax. A, a představte si, že já když maluju, tak kolikrát se mě ode mě nemůžete čekat ani odpověď, protože já vás nebudu vnímat. Takže tak, až takový relax to je pro mě, což je vlastně bohulibá činnost. Takže není to tak, že vy jste se třeba ze svých splínů vypekla, ale vy se z nich vymalujete. Obojí. Někdy nemám čas na to si sednout k tomu obrazu, tak jdu a zadělám kynutý těsto. Kynutý těsto, to je vždycky, když tedy máte nějaký splín. No a kdy, kdy můžeme třeba vidět vaše obrazy, nebo viděl je někdo kromě tedy vašich nejbližších? viděli, protože já jsem už měla výstavu obrazu v Holandsku a tady pořád od ní uvažuju, ale víte, já nejsem, já nejsem člověk, který se chlubí tím, že maluje, protože jsem amatér, takže já ještě spírám pořád odvahu. Ale jednoho dne to určitě přijde. A čeho se bojíte? Bojíte se kritiky nebo. Já ani nevím, ani nevím, jak bych to nazval. Možná, že ano. Možná, že si myslím, že ty obrazy nejsou dost dobré na to, abych je někde ukazovala třeba. Ale přitom vím, že, že se mnoha lidem líbí, ale to. Všechno prostě... má svůj čas. Tak. Vždycky jste tam a s tím když máte ten správný čas na to, to ukázat. Takže si myslím, že samozřejmě, že si na to ještě počkáme. Pojďme jenom ještě rychle, vy jste tady v Mostě u nás, protože máte u, v, knihovní, v knihkupectví Dobrovský máte autogramiádu vaší nejnovější knihy Štědré a voňavé. Já, když se podívám na vaše sociální sítě, kde jste tedy velmi aktivní, tak vy se vždycky úplně rozáříte, když představujete tu knihu, nebo ji držíte v ruce, nebo o ní mluvíte. Tak co, co, pro vás, co pro vás znamená právě tahle kniha Štědré a voňavé, která je, je jasně o těch vánočních receptech? Ano, především, především je to pro mě kniha, která mě vrací do dětství. A já jsem obrovský milovník Vánoc, takže samozřejmě já jsem si přála vytvořit knihu receptur k Vánocům, kterou když vezmete do ruky, tak máte pocit, že držíte knihu pohádek. A dle mých představ se tahle imaginace do toho reálna prolnula. Takže já ji prostě miluju. Já miluju prostě všechno, co vyrobím, upeču, napíšu, nechá se vytisknout, namaluju. Já prostě to všechno miluju. No, zkrátka to všechno, co děláte, děláte ráda. A není to o tom, že bych, že bych byla tak tak nesebekritická. O tom to není. Je to prostě radost té činnosti, radost z toho, že tvořím. A to je pro mě zcela zásadní. Já myslím, že vy jste teď dala krásný recept všem, protože spousta lidí by se do něčeho ráda pustila, ale nepustí se do toho, protože řeknou, no to já neumím a mě to nepůjde a nebudu v tom nejlepší, tak to ani dělat nebudu. A přitom by to chtěli dělat. Tak není to o tom, že všechno, co dělám, musím v tom být perfektní, ale musí mě to těšit a musím z toho mít radost. Především je to o, vaším, o vašem srdíčku a o lásce a o potřebě Něco stvárnit a udělat, a já si myslím, že k tomu nepotřebujete žádné štemplíky ze školy, že, že jste v tom vzdělání nebo že jste se to naučili. Co děláte s láskou, dělejte vždycky. Před několika, budeme říkat před několika desítkami let, byla, bylo vyučení v takovém tom řemesle, bylo automatické, bylo, nechci říkat in, ale zkrátka se to neřešilo. Pak přišel ten 89. rok a to řemeslo najednou jako bylo podřadné. Všichni chodili na ty střední školy, protože všichni tady budeme manažeři a budeme, je to střední škola marketingu a podobně. A takováhle řemesla byla v uvozovkách jakoby podřadná. Jo? Ty jdeš jenom na kuchaře, ty jdeš jenom na cukráře. Máte pocit, že teď už se to zase začíná ubírat tím správným směrem? Já bych hlavně řekla, že teď je to v tom největším chaotickém uzlu, kdy bohužel učňovské školství není úplně tak správně položené, jak by to bylo potřeba, protože představte si, že když já jsem šla do učení, tak jsme museli cukráři mít vyznamenání, nebo museli jsme mít daleko větší a lepší prospěch, vlastně de facto za to, jako při vstupu na střední školu, a dělali se talentové zkoušky. To znamená, že ta, ta, to řemeslo bylo skutečně brané jako určitým způsobem honorované řemeslo. A ten úpadek mě docela trápí, protože dneska vlastně hlavně, když mám kam umístit dítě, ta kvalita té výuky, no, ta je bohužel jaká je. A teď si představte, že máte třídu 30 dětí, a z těch 30 dětí u toho řemesla s zůstane pět dětí. Má smysl, aby dítě studovalo něco, co nikdy dělat nebude? Nemá to smysl. Je to zbytečná ztráta všeho, jak prostředků, tak, tak času toho dítěte. Mně tady chybí především víc. Ten úvod před tím, než to dítě kamkoliv nastoupí, aby si měli možnost třeba vyzkoušet různé typy řemesel, aby měli nějakou třeba týdenní stáži, aby, aby věděli, do čeho jdou, aby se to zpátky trošku lépe, lépe nějakým způsobem zhodnotilo, že jo? Aby, aby to mělo nějaký smysl. Uh, ano, hlásí se třeba možná víc lidí na sukrařinu. Ale proto jsem měla ten na ten školní úvod, protože ta kvalita těch škol bohužel vlastně bere tu chuť, ten entuziasmus tomu studentovi, protože není dostatečně kvalitní. To je větší problém, než ano, ten zájem by byl, ale kam jít na školu? Tak to je taková hozená rukavice. Třeba se někdo chytne za nos. Hmm. Blíží se Vánoce, Skončíme, musíme skončit hezky, musíme skončit jo, pozitivně. Musíme. Blíží se Vánoce, které milujete, budete určitě tedy s rodinou v Holandsku. Máte ještě přání k Vánocům? Přejete si ještě něco pod stromeček? Já si přeju pod stromeček, aby jste všichni byli šťastní, Ra, plný radosti té Vánoční, abyste si projevovali daleko víc, to, že jste vlastně rádi spolu, protože si myslím, že taková ta citová zábrana pořád existuje. Neumíme se pochválit navzájem, neumíme si říct, mám tě rád. A vlastně to je to nejdůležitější. Já vám moc krát děkuji. Děkuji za to, co děláte. Děkuji, že jste taková, jaká jste. Zůstaňte taková. No a přeji samozřejmě spoustu spokojených čtenářů a vašich příznivců na sociálních sítích a tedy cukrářů. Já vám moc krát děkuji. Přeji hodně štěstí. Já vám Marketu také děkuji. A snad někdy brzy zase nashledanou. Budeme se těšit. <laughs> děkuji. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byla Mirka Fanchils Slavíková.